Vážení klienti, pripravili sme si pre vás malé prekvapenie. Webinár na tému ekomodulácie, na ktorý bude prizvaný aj host z Českej republiky, pán Vladimír Kočí, profesor Vladimír Kočí, dobrý deň, ktorý sa venuje korporátnej udržateľnosti. Mohli by ste nám k tomu povedať niečo, pár slov? Tak cílem toho webináře bude představit nové trendy v oblasti dodavatelsko-odběratelských vztahů, které vlastně v současné době začínají významným způsobem akcentovat požadavky ekologie, kdy ekologičtější výrobky začínají mít i konkurenční výhodu na trhu. A pro nás začíná být významné umět ty environmentální dopady výrobků komunikovat. Abychom si vlastně v těch dodavatelsko-odběratelských vztazích mohli vybírat tu ekologičtější variantu, řekněme. A jeden ze segmentů, který se tomuto začíná hodně věnovat, je oblast obalů, protože zvolit vhodný obal pro svůj výrobek je významné a obaly hrají nemalou roli v těch celkových environmentálních dopadech, takže se v tom povídání budeme věnovat i otázce obalu. Myslíte si, že momentálne je to tak, že ak výrobca použije opakovane použiteľné obaly alebo recyklovateľné, je finančne zvýhodnený? Tak o finanční výhodnosti já úplně neumím hovořit, to není moje parketa, také to záleží na těch konkrétních kontraktech a nemusí to platit obecně. Ale co se týče dopadu na životní prostředí, tak ty opakovaně používané výrobky ve většině případů vykazují lepší parametry, ale nejde to do nekonečna. Některé ty opakovaně využívané výrobky jsou třeba těžší, nebo obaly, tudíž při té dopravě zase spotřebovávají větší množství paliv třeba na tu dopravu a existují tam určité limity, za které už se zase jít nemá. A proto je dobré tyto věci umět nějakým způsobem analyzovat, dát si to do čísel a pak hledat tu vhodnější variantu. O tom se taky budeme bavit. Áno, čiže hovoríme o uhlíkovej stope a o životnom cykle výrobku. Ano, budeme se bavit o životním cyklu výrobků, z něhož vychází několik environmentálních parametrů a uhlíková stopa je jeden z nich. Ono totiž nemůžeme dávat celkové environmentální dopady do rovnítka s uhlíkovou stopou, protože se nám bohužel někdy stává, že my sice snížíme uhlíkovou stopu, ale vytváříme si zase jiné environmentální problémy. A proto je dobré to právě nějakým způsobem komplexně uchopit a porovnávat. Je to široké spektrum problémov a komplikácií a rôznych tém, ktoré do toho zapadajú. Veľmi sa teším na webinár, určite sa niečo nové dozviem aj ja, aj naši klienti a vidíme sa cez Telemost už čoskoro. Ďakujem veľmi pekne. Taky děkuji a těším se na viděnou. Sledujte nás na YouTube kanáli Naturpa klientom a staňte sa našim odberateľom.